Tak, dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady Jozefa Srdíčkového, paní doktorku Veroniku Karlecovou. Jozefovi byl ze zad odstraněn steh, vytahoval se mu při revizi zubů, vytahoval se mu brok. A je to krásný kluk a přišel v dezolátním stavu, nevím teda, co dodat pořádně. Verunko, tak doufejme, že všechno dobře dopadne. Vypadá to, že tělička je v dobrém stavu, protože jsme zrovna říkali, jak rychle zarůstá ta sraz, oni když jsou úplně oslabený, úplně vysátý, tak nechtějí nám pořádně zarůstat, i když není nějaký, jako jiná příčina, která by to způsobovala. A musím říct, že má nádhernou barvu toho kožíšku. Teď jsem zrovna říkala, že je úplně boží, že je podobná barva, jako jsme měli kdysi z mizíčka. Je to nádhera. No, zmizíček byl ještě, ano, kousek, ano, kousek, ano, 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 ano. Zadní nožičky a odsásek. Tak, přesně. Úžasný. Takže, přátelé, kocourek, který přišel v dezolátním stavu, plný muší hlarev, tak je z něho nádherný kluk, můžete si ho vzít do nového domova, on je srandovní svým způsobem, jo. Teda, když mi klovne třeba v kleci, tak je to úplně nejlegračnější. Tak, úžasný kočičák, mazlivý chlapeček, který utekl hrobníkovi z lopaty. No, doufejme, že všechno už bude dobrý a že zkrátka dobře, i ta tlamička po revizi zoubku vypadá dobře a máme z toho prostě obrovskou radost. Nemám co dodat, mějte se, nashledanou, zveme se zase.